Ali, mir sind nicht so gekommen. Green and Vlogging. Oh, you're on? Johnny, bitte. Co? Vstáváme, jdu do školy. Já nemůžu si vysvětlit. To snad oslepím. Vstávám takhle. Dobré ráno, já vás vítám u dnešního vlogu. Pane bože. Dnes to nebude vlog z online školy. No. Právě jsem se probudila, je tady světlo a moje očička no good. No bude to vlog z online školy, protože půjdu do školy dnes. Ugh. Jako fakt, půjdu do školy. Zavřeli obchody, my jsme mohli do školy. No jako moc se mi nechce. Je hodně brzo. Je asi 7:30, takhle brzo jsem už to dlouho nestávala. Tady to mě nechybilo. A jdu si dělat snídaní teď. Já se včera udělala pamelo a bolí mě šíleně stehna, když chodím. To jsem si fakt pomohla. Já jsem si právě vyčistila zuby, jo, já malou skincare a taky jsem si učesala obočí, prosím vás. Vlasy to ne, protože teď se jdu oblíct. My máme uniformu. skinka, mikina, pak mě uvidíte, až se oblíčím. Tepláky budu nosit jenom na tělocvik. Protože v tom vypadám jako 7letý harant. Ale to je malý problém, ta sukně není moc praktická, protože oni budou muset mít otevřené okna celou dobu ve třídě. Takže my zmrzneme. já nikam nechci. Já chci tady zůstat doma, v teplíčku, bez roušky. Aby se mohl podvádět na testu handbolu. Budeme psát asi za 2 týdny, 3 týdny, já nevím. Ale mě se nechce nikam. Hlavně nechci vidět nějaký obličej. A my, nejlepší část toho všeho, je, že stoupnu do té školy a půjdu do mojí nejoblíbenější anglický třídy. Tam uvidím moji nejoblíbenější učitelku a budu mi dělat můj nejoblíbenější předmět. Je to anglická literatura, ale to jsem si fakt pomohla, protože teď děláme básničky. A musíme hledat nějaký alliteration, metafory, similes. Já už nevím a vůbec se mi to nechce dělat. Vy víš, studený třídě v roušce. Tady tu nudnou věc. A pak mám řeckou literaturu, což je ještě lepší. A pak mám geometrii. No. Snad natočím nějaký záběry. Ale můj telefon má 16 GB a tam se nic nevejde, takže uvidíme, jak dlouhý video se tam vejde v tom telefonu. Takhle vypadám. Mikinu jsem si zapla, aby jsem nevybrala tolik, jako strašidlo. Jsem trošku černá, já vím. Dala jsem si tady ty prstínky, po který mám malý řetízek. A černou roušku. Já vím, strašně barevný outfit. A teď jdu do školy. Jupí. Ahoj. Mamka tady bude dělat party, že už mě nemá doma. Hej, taťka, už se usmívá tolik, tak se neusmívala celou karanténu. Jupí, až tady nemám dceru. Když tady se usmíváš, no. Ahoj. Ahoj, tak jsem právě ve škole. Nevím, jestli něco můžete slyšet, ale máme přestávku. A prší, takže jsme vyhráli.
měla jsem angličtinu. Bylo to jako v pohodě, trošku nudný, ale teď budu mít českou literaturu. A to je hrozně. I'm vlogging. Oh, you're all? I didn't know. To je jedna moje kamarádka. A teď máme další přestávku. Oni nám přidali přestávku, tady tu jsme neměli. Takže máme extra 15 minut denně. A pak budeme mít matiku a informatiku. Řečtina byla v pohodě, trošku nudná, ale lepší než angličtina, lepší než jsem to očekávala. A co ještě? Jsme venku teď, protože oni chtějí otevřít okna ve třídě, aby se to vyvětralo. Teď máme informatiku. Teď máme lunch break, což je oběd. Jsem měla 45 minut matiku a 45 minut informatiku. Trošku jsem se snažila vlogovat při informatice, ale moc jsem nemohla. I didn't bring my bag. Moje kamarádky se musí učit na jeden text. She's speaking German or Greek, I don't know. Czech! Můj oběd je tady. Budu mít rýži s masem a pak mám moji poslední hodinu, což je němčina, ale je to šíleně nudný. To budu psát jeden test. Hi people. Už skončila škola pro dnešek, to se zítra, to musím dělat za začátku. Máš vlásky v puse, fuj. Škola byla v pohodě, já jsem jako vlogovala ve škole, takže jsem vlogovala i při hodině. To zase jsem to trošku, protože my máme statistiky na YouTube, no to je vidět, kdy se koukáte na to video nejvíc. A když jsem dělala ty vlogy z té školy, tak vy se koukáte pětkrát. Na ně kuky, ne na mě. Ten 3-vteřinový záběr z té školy. Takže já jsem si řekla, tak já udělám hodně záběrů ve škole. A pak mamka řekne, ježiš, co to je, Sofie, ty to neumíš natáčet, ale asi tam bude. Já to tam všechno dám, ať to vidí, jak natáčíš. Jinak škola byla v pohodě, jakoby při němčině jsem se šíleně nudila. Tam jsem natáčela dva záběry, ale vůbec jsem tam nemluvila, protože my jsme psali test. Vy jste psali dneska test? Ano, my jsme psali test. A celá třída by mě slyšela mluvit do nějakého telefonu, takže to nebylo moc ideální. Při angličtině jsem nenatáčela, ale tam se stala jedna epizoda. Ta učitelka je taková, že chce lidem nadávat. A my teď děláme básničky. Poezii, pane bože. Ne básničky, to děláte v první třídě. Poezie mě moc nebaví, protože je to poezie. My jsme hledali ty alliterations, metaphors, similes, chápete, to jsou poetic elements. A my jsme museli to najít v těch třech básničkách, které jsme to dnes dělali. A já jsem si vzala můj milovaný pena. A začala jsem to s barvičkama, s jinačí barvičkou metafory, s jinačí barvičkou simile, s jinačí barvičkou, chápete, alliteration. A ta učitelka o 5 minut později. Je to hodně dobrý nápad, jestli uděláte color coding, což znamená jinou barvu každou věc. A říkala, myslím si, že to Sofie už pochopila. A říkala, protože mám penáze s to jinýma zvýrazně, mám jako strašně moc barev. A já jsem to všechno dala na ten stůl. Na ně kuky, ne na mě kuky, mi to vyprávěj. Všechno jsem to dala na ten stůl. A pak je tam jeden kluk, paní učitelko, já mám 3 barvy. On byl tak pyšnej na ty 3 barvy. A pak jsem krásně jsem to zvýrazňovala všechno. Na ně koukej, prokoukáš na mě, já jsem to už, mě už to říkala. Tak to šnurpím. Jestli myslíš si, že to je legrační. To je strašně legrační, lidi, smějte se. Haha. A teď jedeme domů. Jedeme na trh. Na trh. Jo. Ukážeme jim řecký trh. Chcete vidět řecký trh? To vás bude určitě strašně zajímat. Budeme vlogovat na trhu. Při dešti. Všichni budou jako... Tady jsou mandarinky s listama na trhu, to jste neviděli. E na pan žádný pendek.
Co? Ένα κιλό μανταρίνια το καλύτερο μανταρίνια 2 ευρώ. Τα μανταρίνια της Κρήτης. Takhle tam řvou. Máme biologický trh každý pondělí a každý pondělí, každou středu máme nebiologický trh. Tady to je drahý jak pras. Takže toho tolik zase nekupujeme. Spíš jabka a ovoce. A ve středu kupuje mamka zeleninu. Veď? Ano. Už jenom poprchává, takže to v pohodě, že? Ano. Máme kapusy a my vždycky jdeme úplně nahoru a koupíme věci. Pak když půjdeme dolů, bychom to natahali. Strategic. Logika. Každý stánek má různý věci. Tady ten třeba má vajíčka, nějaký mají i víno, med, ale většinou tady mají ovoce a zeleninu. My jsme dělali 10 minut abs, to six-pack video Pamely, což jako tam jsou takový věcičky, takovýhle, ty chápete, to je těžké. Pak jsme dělali to 12 minute happy cardio, což je to, a pak to. Chápete, jestli cvičí to pak. A pak máme to 15-minutový hit workout. Jak tam zpívá Lizzo na začátku, má takový to růžový na sobě. Tak to je šílený. To jsem právě dokončila teď. Ježiš, já už jsem úplně mrtvá. Tam děláme si takový plenky a takhle. A pak nějaký... No šílený to je. A teď ještě musíme jít dělat 8 minut a s tím Christopher. Jak potom musí držet ten plank 2 minuty. To bude trošku těžké. Ale já chci dělat 45 minut denně. Já jsem si řekla, že to udělám hned po škole. Já jsem si jenom odpočinala půl hodiny a pak jsme začali. A já jsem měla oběd ve škole, to moc dobře nedopadlo. Takže to asi budu dělat, když skončím s domácíma úkolama. Naštěstí na zítřek nic mu nemám. Možná se půjdu přes 30 minut. Ach, něco se připravit na nějakou písemku, ale nejsem si tak jistá. No, takže vždycky od 7 do 8 večera je asi nejlepší čas cvičit. A teď jdeme dělat to poslední video. Pěkný, proč je to jednoduchý tady to? Easy, hard workout. Je 8.15, uměla jsem si vlasy, vysprchovala jsem se, mám pyžamo na sobě a taky jsem pracovala deníčku. Tady jsem jenom napsala můj highlight, to bylo, že jsem šla do školy. Nakonec to nebylo vůbec špatný, o tom budu mluvit víc za chvilku. Pak mood tracker. A tady to je habit tracker, já jsem udělala všechno, jenom jsem se neprotáhla. Nemusím každý den to dělat, aby tam byla každý den tečička, ale jestli něco udělám z toho, budu se snažit aspoň dvě věci z toho dělat každý den. A ten sleep log jsem ještě nezačala dělat, to teprve zítra, protože jsem ještě nespala. Takže já si jenom napíšu, v kolik jsem šla spát a v kolik jsem se probudila. A to je tak všechno. Teď se ještě půjdeme koukat na Gilmore Girls a přitom budeme jíst večeři. Gilmore Girls je strašně dobrý seriál, můžu doporučit. Je to z roku 2006, takže to má trošku ten styl Gossip Girl, Pretty Little Liars, takových těch klasických seriálech a ne těch nových Netflix originals třeba, nebo Vampire Diaries, chápete. Ale úplně jinačí story. A nakonec ta škola nebyla špatná.
No, trošku jsem se nudila při angličtině, protože jsme dělali 3 básničky a to mě moc nebavilo. Řečtina byla v pohodě, matika byla v pohodě, informatika v pohodě a pak při němčině jsem se hodně nudila. Třeba při němčině by jsem si asi vzala telefon. Kdyby jsem si nedělala, to jsem nemohla teď udělat. A taky třeba, když jsem mě chtěla čůrat, tak ten záchod je úplně někde jinde a vždycky, můžu jít na záchod, to mě štvalo, to úplně nesnáším. Ještě jsem, no to jedno. A to je asi tak všechno. Je to v pohodě, že chodím do školy? Třeba budeme mít tělocvik a to nesnáším. Jsou sice nějaký lepší věci doma, ale myslím si, že ve škole je to takový jednodušší a asi lepší, nevím. A doufám, že se vám líbil dnešní vlog a doufám, že budu dělat i víc vlogů ze školy. Uvidíme, kolik v té škole budu moc vlogovat, aby jsem nebyla vyloučená ze školy, že jsem natáčela při hodině. A nezapomeňte mi zanechat like, to mi udělá odběr a čau, do příštího videa.